rekreační zóna nic. Normálně to je jak placák na vůbec. Přeběh to vydali, vypne se. Teďka by to fakt stálo, co tady. Já mám strach z takového brzdění. Jeden borec, ale to bylo zase, samozřejmě zastavil to jako Honza. Zastavil ho brána tam prostě, brána. On paníl pod tím plotkem. To mu moc nechybělo. No, plotka to zvedla nahoru, ťukla do hlavy a on dum do brány. No, tak jo, Matej.